třeba Valmet. Thank you.
ukrajinskih tam musím vzpomínat, protože jsem nežil. Třeba jsem říkal, že tady bylo tady něco patří. Já jsem myslel, že jsou od ní, potom je chtěl zpátky, kam tam ten si udělal. Zpátky, když to dá něco tam. To tam závěrka. A na posun vyšli hráč číslo 30, Patrik Gard. Thank you.